Stojíš, stojí sám, protože jsi středu, ať máš možnost, jo? Jo? Dobrý tým, jo? Dobře, tak
Pojďte, zavřem to. Pojďte, ale. Pojďte, jo?
Pojďte, chytem trojku, jo, jedem, brdy, pojďte, jedem, trojku. Chrání. Ty! Volej. Chytem tu čtvrtku, pojďte. Hezky dalej. Dobrý, dobrý. Ty. Pojď. Dej. Jo! Ej, Bono, super stýlka. Pardon.
Stávaj tady. Máte balon. Tak děkuji. Hoříme, hoříme. Má se slyšet. Na tohle se tam bude ten hrát. No, jo.
To je voda, tam jsou sem a přibližně. Jedem, jedem. Ale... Tak tady dáme, jo, devítku. Dobrý, to cítím, jo. Tak, radši, když tam jdou dva, než žádné.